Tak. Ale od naší ankety se teď podíváme na strollering, což je cvičení z kočárky. A já už tady vítám lektorku Lucí Petříkovou a také Eritu Berkovou. Přeji vám hezké odpoledne. A ještě tady máme malou Kristýnku, která se akorát ozývala, hlásí se o slovo. Co to vlastně strollering je? My jsme to tak ve stručnosti a ve zkratce řekli, možná i malinko ukázali, ještě ukážeme. Určitě, strollering je teda převážně v prvé řadě mateřská v pohybu. A je to pro maminky, které mají rádi sport, které mají chuť něco na té mateřské dělat a v rámci seberealizace prostě cvičit teda s dítětem venku, spojit procházky pravidelné se sportem a fitness, pohyby. Máte něco jako dělat, myslíte sport, jinak maminky toho dělají docela dost. No, vlastně strollering, Lučka, je tady ukázka přesně toho, že se do strollerinku dala i jako lektorka, to znamená, že vlastně spojila mateřskou sport a podnikání. Mm-hmm. Takže vlastně je i tady ta možnost pro maminky si strollering jako udělat jako lektorka. Edita je autorkou celého toho nápadu. Vy jste vzala Barunku, teda místo Elinky, protože Elinka je dceruška, která je nemocná. No, a to je její oblíbenější. Ahoj, Eli. No. Jak se může vůbec strollering cvičit? Kde? V přírodě? V tělocvičně? Co musíme použít? Musíme mít vždycky kočárek nebo ne? Je tam veliká šíře. Vlastně začala jsem po 6 nedělí, to znamená s kočárkem a venku, protože pravidelné procházky. Takže máme program ten jakoby prvotně sportovní chůze s kočárkem a posilování aktivním u kočárku, s kočárkem, u laviček, u stromu a tak dále. Potom máme inline brusle pro maminky z kočárky, všechno teda s helmami a tak dále. A teď nově máme dance strollering, to znamená, že tančíme u kočárku a z kočárky a s dětmi v náručích a to se tady budeme snažit i předvést, protože nacvičujeme s maminkama malou ukázku pro veletrhy a tak dále. A mě docela zaujala angličtina v pohybu, to je strolling s angličtinou, takže to znamená, jdu na procházku s dítětem v kočárku, cvičím a ještě do toho studuju angličtinu. Ano. Ano, není toho už moc, dá se to všechno Uvidíme, je to pokus, který se teď rýsuje na jařem a je to v podstatě formou dětských písniček vlastně, protože ty jsou hodně těžké, ač se nezdají v té angličtině, tak aby maminky si je naučily tak, že si je můžou doma s dětmi trénovat a u toho se budeme pořád hýbat. Lucko, jak byste se dostala ke strollaringu? Já jsem se ke strollaringu dostala přes svoji kamarádku z Českých Budějovic, kde jsem vlastně byla na dovolené a ona mě pozvala na jednu lekci strollaringu. Strašně se mi to zalíbilo, bylo to cvičení v parku, bylo to prostě zpříjemnění té procházky, aktivní pohybu té procházky a pak jsem se teda následně rozhodla, že v tu dobu tady bohužel v okolí a na Moravě nic nebylo, jakoby takovéhle s názvem strollering, tak jsem se rozhodla, Editu jsem kontaktovala a jela jsem teda si udělat kurz. A ten kurz obnáší co konkrétně? To je jako, jsou to základy fitness nebo skutečně je to úplně něco jiného s tím kočárkem a je potřeba s tím počítat při tom víc? Kurz obnáší trénování, mluvení. Samozřejmě, učí se v něm základ té sportovní chůze a potom následně ty cviky, jak zabavit maminky, děti, aby prostě si tu hodinku venku užili. Teď základní podmínky, musí mít sebou vždycky dítě, musí mít jenom jedno dítě, nebo třeba Tereska má dvojčata, tak co bych chtěla se dvojčaty? Máme maminku, máme maminku, která to dává s ročními holčičkami. Hmm. Úplně bravurně. A jaké má? Jednu má na zádech? A tak má teda ten dvojkočárek. Ano. Teď jsme měli vlastně i maminku, která má 6měsíční holčičku a 3letýho kluka. A ta ho takhle šoupa na tu korbičku a prostě jela s nima. A když se cvičí s dětmi potom najednou? A když se tak jsme, má Andrejku a Michalku ty dvojčátka, takže jedna byla veprostřed a většinou cvičíme v kruhu. Potom, když teda třeba jako Elami, když se zastavíme, tak už samozřejmě v kočáru třeba nevydrží, jsou jí přes 2 roky, takže utíká okolo a tak dále a cvičí hlavně s náma, což je taky teda skvělý, že ty děti, proto ty maminky jdou vzorem, jako pro ty děti se to naučí, ty cviky, jak cvičí s náma. No prostě, když máš 2 děti, tak máš pak hezčí svaly, víš? No to vím. A jak se na to dívá okolí třeba, a jestli to vyzkoušíte i někdy sami, když si jdete na procházku sama za sebe, že si takhle tam prostě já hýbete nožičkou, posedlá, zadečkem. Já už jsem téměř všude. Neumíte chodit s kočárkem normálně, už, dá se říct. Na autobusové zastávce tak si tak jako trošku aspoň a prostě využít ten čas na té mateřské pro sebe, abychom se cítili hezky a bylo nám fajno, takže... Je úplně jedno, jaký kočárek se použije ke strolleringu, musí být nějaký speciální? Je úplně jedno, jenom na ty inliny, teda samozřejmě ne ty golfky klasické s těma malinkýma kolečkama, to by bylo nebezpečné, ale jak vidíte, úplně ale aby jedno. Se s nima se dobře otáčelo, to je docela dá se otáčet tím, že mírně
Nakloníme, takže zapojíme zase svaly. Tak. No. To lepší. Kristýnka už se začíná nudit, tak ano, myslím, že nečas se ji usadit do kočárku, že jo? A že nám předvedete něco, co my se vlastně na vašich lekcích děje. My vám teda, já bych ráda jenom řekla, že to je opravdu ukázka toho představení, které z maminky trénujeme, takže je to opravdu spíš pro legraci a pro zábavu a tak, aby... Dějhači, Kristýnko, tak jdeme na to. Tak a dopředu a hop a odsuneme kočárek a ještě a jdeme ze strany a zvedáme, dva a krásně se narovnáme, druhá noha, hop a to je hezký, tak a dáme pusinku a kulatě nahoru a pusinku miminku a ještě jednou pusinku, to je vončo a připravíme se na točení a točíme a zakopáváme, hop. A točíme na druhou a zakopneme, to je vončo, ještě jednou, teď skočíme a hop, a hop, a ještě jednou a hop a jdeme výpady, jenom se houpeme, koleno nejde přes špičku, druhá noha a to je vončo, ahoj a koleno, hop, tak a jenom uděláme dupy, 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 dupy. Tak, výborně. A máme pro vás ještě teda jednu malinkou ukázku s dětmi v náručí, ale protože aby Kristýnka to zvládla, tak vám to ukážeme s panenkami, jestli dovolíte. Takže cvičíme i s dětmi v náručí. Tak jdeme hezky demiplie a jenom skáče hop. A hop, to je vončo. A začneme zvedat hop. A nahoru. A hop. A nahoru ještě hop. Představte si, že mám 10-kilovou dceru. A jdeme na stranu. Hop. A hop. A hop. A poslední dáme také dolů a pohoupeme. A hop. A houpity. A houpity. Tak. A to je všechno. Díky. Děkujeme.